počkejte, až objevíme něco, co budete čumět. Dneska procházka po Hanoji. Podle průvodce Lonely Planet máme nějaký okruh po starém městě. Tady jsme jedli, tohle je ta ulice s těma barama. Tady... Už jsme ztracený! A obcházíme různé památky, staré baráky. Koupili jsme si vlastně přejezd do Sapy, takže dneska večer opouštíme Hanoj a přes noc pojedeme do Sapy. Teďka jsme u Ho Chi Minhova mauzolea. Se na něj podívat, na kluka, jak vypadá po těch pár letech. Nicméně je to tady fakt nehezký, řekla bych. Je to tady hodně budovatelský. Takže jsme v nočním vlaku. Jsme z toho trošku vyděšený, je to pro každého asi naše poprvé. Každopádně jsme v posledním vagónu. A museli jsme ty vagóny vidět bohužel od prvního, kdy to bylo jako krásný kupečka. No v podstatě jako spíš na paletě, ty vole. Jako. Není tady ani hajzlik. Je tady takové jako dvě umývadýlka, plastový koš, který je asi podle všeho jako počúraný, nebo je prostě politej citronovou limonádou. Citronová limonáda. A prostě nám to musíme dát. Jsme v Sapě. Jsme v nějakém hotelu. Máme si tady dát snídani a pak půjdem dál. Venku docela fouká. Nestihl jsem se vyčůrat, takže jsem se uvedl do hlubokého stavu kelnourím a vydržel jsem to až do Sapy. Za co bych chtěl, abyste mě v komentářích ocenili. A začali nás za to odebírat. No každopádně v podstatě bychom měli po snídani odjet k nějaký rodině, kde budeme bydlet a přespávat. To městečko, kterým jsme projížděli, vypadá dost neuklizeně. Tak za chvilku vyrážíme na asi 10-kilometrový trek. Budeme bydlet a budou nás provázet Hmongové. Jsou to hrozně takový milí lidi, takže se těším, co s nima zažijem. Lepší než v tom městě, jako taky to město má něco do sebe, ale tady to je prostě nádhera. Klid, pohoda, teplo, vyšlo nám krásný počasí. Jdou tady s náma takový starší paní, který mě na každém kopečku pomáhají. A je to super, kluky, co ty. Přesně. No já jsem chtěl jenom podotknout, že Peťu to tady prostě baví, a protože je z Vysočiny, že jo, a ta divočina jí prostě táhne. Už jsme jak místňáci. Kousneš? To ne. Když vejkáš? A plus jdeš to. A. To je sladký, výborný. Mám
máme za sebou asi 10-kilometrovej, odhaduju, 10-kilometrovej pochod přes rýžová pole Sapy v severním Vietnamu. Byla to bomba, ale to už jsme říkali. Ale důležitý je, že jsme došli do cíle, což je, jak se tomu říká? Tahle ta špeluňka za náma. Bydlíme tady u místních lidí. Ještě. A teďko čekáme vařejnám večeři. Zítra budeme stávat někdy kolem 8:30. Vyzvede nás tady zase naše paní průvodkyně a mongská žena. Naše mongská žena uvaří nám snídani a vydáme se vlastně asi jinačím okurem zpátky do Sapy. Odkud bychom potom zase měli na noční vlak, naskočit na noční vlak a přejet zpátky do Hanoje. A budeme vymýšlet další plán, co dál. Dobré ráno. Takže pokračujeme dál z místa našeho přespání. Vyspali jsme se docela dobře, ku podivu. A myslím, že to bylo hlavně tím, jak jsme byli utahaný. Tvrdý to bylo, jak kdyby jsme spali na zemi, ale dobrý.